Dámy a pánové, vítám vás u mé další poslední sochy. Je to další socha, kterou jsem koupil skrz Facebookovou skupinu sběratelů. Je to od Pavla Jedonka, až někde, myslím, že z Brna, nebo někde takhle. Takže jediný velký riziko je, jak to dopadlo přes DPD. Přes DPD dopravu. Takže to bude jedna velká neznámá. Pavlík mi v podstatě posílal fotky z toho, jak to balil. Všechno bylo v pořádku, socha by měla být v pořádku, takže to bude jedna velká neznáma. Je to socha Illidana z Blizzardu. Od Blizzardu, z Warcraftu jako takového. Spousta z vás ji zná, je to taková ta klasická, co byla i tady z Illidan jako takovou. Takže supervá socha, mám pro ně už připravené místo, půjde tamhle nahoru, to si potom ukážeme, takže jdeme na to, jdeme ji rozbalovat. Vidíme, je to docela macek. Nebudeme dál otálet, potřebuji nástroje. Nevím, co vidíte, koukám ještě teda takhle. Illidan Storm Rage, taková kladná záporná postava, takový antihrdina, všichni ho moc dobře známe. Zatím bojuje se Sergrasem v takovém limbu, nebo co se, jak se tomu dá říct. Jako takový artbox vypadá hezky, samozřejmě bohužel skončí jaká tak ve sklepě, takže jako krásný, ale to je tak všechno, co s tím artboxem si tak nějak udělám. Podle přibaleného návodu by se mělo jednat o velmi rychlý build, socha by neměla být složitá, úplně stejně asi jako byla ta Lidit. A teď uvidíme chvíli pravdy. Rozřízneme to, doufám, že ji mám otočenou správně, ale vypadá to, že snad jo. Takže jdeme na velké odhalení. Pavel na to netrpělivě taky čeká na tu zprávu na Facebooku, abych ho napsal, že je všechno v pořádku. A já doufám, že bude všechno v pořádku. Jdeme kouknout. Úplně jsem dojebal na zřezání krabice do kola, takže to si hezky pěkně bezstřížně odstraním, abyste to neviděli. A jdeme se podívat opravdu, co je uvnitř. Velký moment! A moment snad v pořádku. Strašně jsem se bál o ty rohy, o ty vlasy. To vypadá, že dopadlo dobrý, křídla, tenhle ten první moment, tady nevidím nic, co by bylo ulomené, uštíplé, nebo takhle, samozřejmě uvidíme při buildu, nebo při podstatě vyndávání z krabice. Máme tady velikánskou bázi, na které Illidan stojí, můžeme vidět klasický World of Warcraft Legion, nejsou nějak markovaný, je to takový ten běžný typ. Jedno křídlo v pořádku, druhý křídlo taky v pořádku. A náš hlavní hrdina, vypadá to, že se všechno povedlo, že nedošlo k žádnému poškození, nic se nestalo. Já doufám, že to na kameře jde nějak vidět. Podíváme se pak samozřejmě na to blíž. Zbraně jeho slavné. Ještě koukám, že je tady varianta jenom s rukama, bez zbraně. Takže tu tam dávat určitě nebudeme.
běžná rutina, kterou známe, socha je vybalená, dáme si ji na stranu, poskládáme, nemyslím si, že tady bude možná ani potřeba návod. Pazoury, který v podstatě nepoužiju, dáme stranou. Křehká křídla také. I když zase úplně jako křehká, nebo teda těžká, pardon, nějaké jsou. Nechce zalokovat. Už se tam souká, super. Teď jsem se tady myslel, že jsem mu ulomil tuhle tu část. Naštěstí ono to jenom jakoby přeskočilo tady přes ty jeho chlupy. Můžeme vidět zádové zámky pro jeho křídla. Možná bude bezpečnější začít se zbraněmi, i když si úplně nejsem jist, ale uvidíme. Chcelo to trošku síly, tady člověk se vždycky strašně bojí, aby něco neulomil. Pojďme dát hezky Illidanovi druhý křídlo. Ruka je tam bohužel překážející. Křídlo zapadlo, ruku můžeme vrátit a byl je kompletní. Jako, já mám prostě slabost pro postavy s křídlama, vždycky to tak nějak všichni o mě ví. Šup, polystyren, krabici jsem rozřezal úplně v pořádku, nic jí nespal. Ty křídla prostě vždycky dávají za mě tomu charakteru té sochy jako takový, stejně jako to bylo tady u Lily. Úplně prostě jiný charisma, jiná jakoby ta velikost jako taková. Takže za mě, za ty peníze, děkuji Pavle, za ty peníze prostě parádní kousek do sbírky. Já jako milovník Warcraftu prostě tak nějak jsem pod tyhletý soše, po Lilith, ještě po Janeě jsem vždycky tak nějak jakoby pokukoval. A teď byla konečně příležitost do toho jít a utratit peníze a udělat si tu radost. A fakt i mám to místo, kam jí dám. Takže pecka, pěkná socha a za mě ještě i za rozumný peníze i v dobách, když to koupíte z obchodu jako takovýho od Blizzardu. Tak jo, tak ji pojďme posunout pěkně nahoru, nebo pardon, ještě se pojďme podívat zblízka a pak jí dáme na místo, kam má přijít. Socha je umístěna, vypadá parádně, jenom tam musím vyřešit malinký detail. Jak můžete vidět, tak tady vlastně tohleto místo tohoto křídla mi neumožňuje jí zasunout za ten roh jako takovej. Sice mám ještě nahoře nějaký 2-3 cm místo k tomu stropu, takže přemýšlím, že si nechám udělat nějakou desku, abych vlastně sochu jako takovou kousek zvednul a mohl vlastně touhletou stěnou upřít Illidana jako takovýho, ale i tak prostě nahoře vypadá fantasticky. Teď je trošku už horší světlo, vezmu kameru potom blíž, takže bylo to na killera zavalený, jak vždycky říká Pavel.
když to v podstatě několikrát mi posílal, že prostě to bal možná ještě nikdy víc takhle intenzivně nic nebalil. Takže za to děkuju, socha dorazila v pořádku, jak už jsem říkal několikrát, jsem mám fakt zadní velkou radost. A pojďme se na ní podívat blíž, jak vypadá tam nahoře a uvidíme se příště u mé další poslední sochy.